Tak čau lidi, jsem tady zpátky na místě činu, už nám zbývá jenom 5 dnů do konce fláčkařské sezóny. Dneska jsem si vzal opět na pomoc Matesa, protože potřebujeme prostě něco nachytat. Potřebuješ nástrahy. Potřebuju nástrahy půjčit, už jsem všechny porval. A minule byl úspěch, no minule nějaké štíky tady padly, tak jdem zkusit. Jsou zvědavě, no. Já mám podezření, že já mám podezření, tam ještě je. Já mám podezření. Jaké máš podezření? No, že jste někde zestříhal, vole. Takže to, co mě to minule zežralo, já jsem si myslel, že to je ta 70, podle mě to bude něco většího tam ležet. No a jdem na ňu. Velké nástrahy a snady dostanem. Jdem na to. Jdem na to. Pěstička. Tady jsem ještě nikdy nic nechytl kolem těch pilířů. Já to ani možná nebudu moc tady, vole, zkoušet to tak vyklesávat. A ta voda tady jako dost valí, jo? Se rozjel, tak piči. Tak už. Jak propad, tak to nechat kletnout na dno a potom chybně tam. Tady je těch vázek fakt morda, já to teďka celkem jako valím, protože já prostě nechci nechat propadat tak moc jak vždycky. Ne, nebyl záhy, byla vázka. Je, že? Já vím, proto je to top tady. Ty to potáhneš o pár těch a pak to začne padat do úplné hrůzy uprostřed. Tady jsou dvě plíčka. A ten prostředek je... Takže tam je tak 5 metrů. Však, to je špice už. Tam dobrá morda vody. Vidím, piče, ty zase k nám vyrazí z nějakého. Já to musím nahlu... Já jsem tak blízko bráku, vole. Hovno. Nic. Měl si záběr? Tyhle, teď to urvu, teď jsem to hodil jak chuj. Měl z toho břehu. No nic. Jak co tam ty vůbec máš? Tu žlutu? Jo, teď to je dobré. Tam je každý 3 hodiny a jdem dál. Můžeme postupovat rychle. Jestli má teorie správná, tak ta větší ryba je až tady o 200 metrů dál. No, bude migrovat. No, jasné. No. Tak ty záběry si měl právě tady, půjde. Tam jsou to hodně stromy. Já furt nevím, jestli tam dost velkou gumu, no jako. A jo. Zase tady... Rybek nebude tolik, že? Já jsem fakt minule všechny ty štíky pochytal na ty ráčky, no.
Tak stačí, když podržíš tuto. A já už si nateču do gumáku vodu sám. Počkej. Pomalu, počkej, to se zlomí. Pomalu. Mně stačí. Čeky. Pomalu, ať se nezlomí. Máme to. Já mě uprosím těho do vody, tak aby se nezamotalo slunce. Aha, čekej. Pouštím? Vydrž. Já bych to celé serval, totiž nejradši ten strom. Jen to nevydávám. Proč? Proč jo? Aby se tady dal energie, vole. Líp házat. V budoucnosti. Ty pičo, tak to se zasukovalo. Ty vole, to nechápeš, chámo? Ne. Jak to stane? Počkej. Však ty už si akorát hem přes tu halu. To já můžu pustit. Co tě? Neštěkej. Co? Neštěkej. Já jsem chtěl zlomit. Kámo, ryba. A nesekl jsem to. Malá, ale kudla. Standard. Rychlá operace, potřebovali jsme vrátit co nejdřív do vody. Děkuju za pomoc. Za co? Trošku z ní valilo, ale... Neměla to potrhané, to rozdychá. Dobrý. Tyva, tak to je hraná si, já nevím. Znova na to samé, že? Mhm. Tyva, ty je to... To je fakt záběr. Kamo. To musel být záběr, toto to neudělá hrana. Ty vole, mě mrdne. No, ale uvažuj, že jsi tu gumu už měl... Ale předtím to ta... Natvrdozervanou záčku. Já nevím. Já si myslím, že to je ryba, kámo. To je chuděra. Ostala mezi trubkama toho pánku. Myslím si, že pošla stresem. Aha. Jsi taká malá, že? Se snažila dostat tu díru, že? Ježíš Maria. No to, že já jsem tu byl 3 dny zpět. Kamarádi, tak se dívejte. Chuděra se tady snažila dostat díru v plotě a zasekla se a zdechla. Já byl popravený předtím, no, tak... Ne, teď. Teď ho popravím, no. Ale tady se potom něco ohnalo. Jo, a... Tak, přijím, že háček je trošku... Jo, něco ho chytlo, no. Teď jsem to cítil, to bylo taky jaký trh. Ale to šlo vidět aj ty dva víry po sobě, to tempo ocasem. Ty vole. Zkus to zpomalit. A jak? Že budeš navíjet kratěj. Jenom jednu otočku necháš to spadnout. OK. A tak 2 jsou dobré, 2 jsou lepší jak 0, ale... Ty hrůzy, co tady musí být haluzy v té vodě. Hovno. Nice. Utíkám. Jsem doříkal, že tam jdeš mezi ty stromy, ty chuju.
Nice. Tam. Prosím, maestro. Výborně, děkuji. No jo. Už jsem myslel, že je to opět váska, už jsem chtěl začít být zprostý. No. Hezky, hezky. Jak bys to dneska zhodnotil? Bolí to. Proč to bolí? Protože to moc stálo a hovno jsme chytli. Bolí to. Trhali jsme nějakých 6 hodin v kuse. Z toho jsme se 2 hodiny prodírali absolutním lesem. Aha. A chytli jsme každý jednu malou štiku. Takže vlastně úspěch. Jo. Byla tam ryba, pak už jsme zažili i vycházku bez ryb spolu. Jak říká Ruda Hrušinský, nebyly veliké, ale byly krásně vybarvené. Když už tady budeš chtít někoho citovat, tak cituj mě, vole. Promiň. Jak říká Jonáš Eder. Když to nejde přes den, tak to jde v noci. Ano. My už sice natáčíme konec videa, ale ještě to jdeme zkusit poházat, než bude tma, tak třeba ještě napravíme reputaci, no uvidíme. Hmm. Hocina.